Jdem si popsat, co dělají jeho perky. Zkusíme Adepta za Singularity. Ještě se podívám rychlosti, jestli nemám nějaký ještí skin. Dáme si tam nějakýho picovýho. Cutter Frame. Jo, počkejte, já tam překážím. Jo, takhle vypadá fešák. Turkule. Tak popíšeme si jeho perčičky. Fort Hesitation. Celkem hodně otravný perk, poslední dobou jsem ho hodně vydával hrát na bubákách, proto pokud hrajete Leatherface alias Bubu, to je ten s tou motorovkou, s tou krásnou žlutou zástěrou. Skvělý perk, vlastně to dělá to, že vy když dáte studíka do Dying Stateu, což znamená motorovkou třeba ku příkladu, ho prostě sundáte jednoho, tak survíci, který stojí 16 metrů od toho downutýho survíka, tak dostanou hindered, to znamená, že jsou zpomalený. A to poměrně dost, o 20%. Mám pocit, jak kdyby to bylo o 80%. Je to fakt strašně, jste úplně neskutečně pomalý. Po dobu 10 vteřin, jo. Pak jde ten perk na 30 vteřinový cooldown. To znamená, vy pokud někoho zabijete, tak všichni survíci na vzdálenost 16 metrů od vás jsou zpomalení. Ale fakt jako hovado, fakt jako to je randál. To znamená, pokud máte tenhle ten perk, tak převážně k tomu máte ještě jiný perky. A vesměs, pokud víte, že poblíž je nějaký další survík, buď to jste ho viděli, anebo víte, že tam je, nebo si to myslíte, doporučuji toho survíka, co lehnul na zem, nechat chvilku bejt a zkusit toho druhého survíka, který je zpomalený, dohnat, protože fakt jsou pomalý. Samozřejmě, pokud je někde, pokud jste v nějaký nevýhodné pozici, je třeba za oknem, tak jasně serte na něj, běžte zvednout toho, co jste ho zabili. Ale dá se to skvěle použít v kombinaci s různýma perkama a ten perk je fakt dobrý. Hodně underrated. Viděl jsem ho teď poslední dobou fakt hodně vydávat na killerech, který jsou schopný dávat na ránu survíky. Druhý perk, teďko nedávno změněný. Genetic Limit, vy když hitnete survíka, tak ten survík je po dobu 8 vteřin exhausted. To znamená, že nemůže použít žádný perky. Dead Heart, Balance Landing, Denej Božej Springburstep, což je hovadina, protože mu dáte pokeboli. Někdy ty exhaust perky jsou v těch časech celkem otravný. Další je Machine Learning, můj oblíbený perk, já jsem ho nepoužíval strašně dlouho, ale jakmile jsem ho začal používat, tak mi přijde strašně silný. Ve chvíli, kdy vy nakopnete generátor, tak ten generátor jakoby označíte a když ten generátor survíci opravěj, tak vy dostanete hrozný boost. Hrozný boost úplně randál. Z té podobu jednu minutu, to je kurně dlouho, jednu minutu nemáte terror radius. A ještě k tomu jste o 10% rychlejší. To je prostě hrozný. Jo, 10% v pozici killera, vy máte 4,6 metrů za vteřinu a jste o 0,46 ještě rychlejší. To znamená, že máte 5,6, tak nějak, teď nevím, řekl 5,2, máte rychlejší movement speed. Survík má 3 a vy máte skoro v úzovkách 6. Vy jste dvakrát tak rychlejší než ten survík. A ještě k tomu nemáte terror radius. Za mě úplně skvělý perk. Ale myslete na to, že ten generátor se musí dodělat. To znamená, že vždycky můžete mít kompromitovaný jenom jeden generátor. To znamená, označte si vždycky ten generátor, který už, hej, survíci už ho fakt mají, já ho fakt neohlídám, jdu ho nakopnout a oni tím, že ho udělají, tak vy z toho máte profit. Nevěděl jsem, jaký si vzít Adony, je to adeptíček, zkusím to. Vesměs jsem si vzal oba dva Adony. Ta slipstream infekce se šíří prostě na větší vzdálenost a rychleji. Jo, oba dva dělají to samý a tohle to dělá to, že to je zvýšený o 2 metry, tady taky o 2 metry, ale o 25% rychleji a tady to dělá to, že ještě mi to zobrazí auru survíka, který nakazal někoho jiného po dobu 8 vteřin. To znamená, zároveň uvidím jejich aury. A jelikož hraju adepta, tak potřebuji na konci, aby mi neutekl survík hečem, takže jsem si určil já přesně, kde ten heč bude. A to v Killershacku. Ojojoj, Larry Memorial Institute. Not good, vypadá má tady fešně vypadám. Tak, dnešní adept pokus číslo 1. Ty vole, ale ty zbraně vypadají jako nebezpečně. Ten skin je lepší, než jsem čekal. Tak, dáme nějaký biopody. Tam už někdo jde. Mikala to schytala hnedka. Steve taky, výtečně. Tamhle je Claudeta, budu dělat, že o ní nevím. To byl nějaký Springburst, mi přišlo, že mi utekla nějak moc rychle. Ale máme 3 zranění, sice jsem nikoho ještě nedohnal. Chceme nějaký biopoly dát. 4 zranění žeby. Ty vole, panouši!
Tam někdo pode mnou, actually. Počkej, vás tady nějak moc? Byla nějaká zmatená holka? No, teď úplně nevím, jak to mysleli, ale okej. Okay. Tak, to je to, co jsem říkal. Já jsem jí zabil a ona měla ten forced hesitation, to znamená, že byla zpomalená. Prakticky neměla šance mi utíct. I kdyby tam bylo okno, tak bych ho slow voltnula. Jo, really annoying, to jo, no, to je pravda. Tam asi šla. Jo, do palety málem. Nahoře někdo je, tam je myslím ten Steve. Steve, I see you. Steve! Tu? Hej, ale to není Steve, tam tady někdo krvácí. Hej! Who are you? Ty vole, vy chodíte úplně nesmyslně, ty vole, já se vůbec nejsem schopný orientovat. U toho žlutýho genu někdo chodí. Je to možné? Zase jsem dal M1, už mi to házelo animaci, že ji chytám pod krkem. A zase nic, se mi stalo i minule, ty vole, když jsem hrál nějakou hru. Tak jo, to jsem dával na YouTube vlastně. Integrita 43%, to je docela dobrý. Akorát jsou všichni vyhýlovaný, no. Unlucky. Tak rozděláme, rozhodíme ještě nějaký biopody, máme ještě 6. Spíš nějaký... Nějaký, který jsou jakoby dobrý. Tady je Sologen. Tam vyšli pryč, okej, okay, co tamhle. Kdyby, že jste schopný ten biopod zničit, to je skvělý docela. Někdy se je dáte tak blbě, že prostě si nic neuděláte. Kde? Tamhle jo. Bo? Co si tím děláte asi šouvky, ne? Těk vás chvilku nechá, vy začnete dělat generátory. Unacceptable. To byl ještě Sologen, mi řekni, jo. Já tady mám zraněnýho. Chci zraněnýho, Mikaelu? Nechci. No, měl bych chtít, ale. Asi jsem to. Tak, co nějaký... Tak jeden teleportíček, jo, ignorujte mě, záměřuji. Tak ona je teďka zpomalá, vidíte, jak je pomalá, vidíte, jak je pomalá. No, no, no. Až teď to na ní začalo působit, podivný. Někdo poblíž? Víš, někdo poblíž? Skvělá práce, Steve. Tak, já jsem úplně zapomněl, kde mám tu ženskou tady, vole. Jo, počkej, tu jsi štuhá. Tam jsi šla, kde jsem jí zabil? Že zvednu tak, kurde! God damn, jsem zmatený jak lesní včela. Škoda, že jsem zrovna neměl nakoplej generátor, jeden z těch, co měli skoro hotovej. Bohužel jsem to nevychytal. Tak, jsem se trošku na ní teleportnul, jsem zatím ještě nepoužil, protože jsem je tím chtěl zmást. Tak, a z buku tady dáme na háček. Tak, teď jsou oba dva nasmraděný. Tak, vůbec nevím, kde seš. Ti říkám. Hej, to jsem se unáhl, z té palety vůbec nevšiml. Máme free hit.
Pustíme Steve'a. Kam jsou tady? No, mohlo to být GG. No, nemohlo, ona nebyla vlastně zraněná, takže bych ji stejně nezabil. Akorát hitl. Že jsem ji hitl stejně, akorát, že i sam hukem. A že ve finále, dobrý. Tady nic. Jsou uprostřed. No, tamhle někdo je. Počkej, tebe se tady povídám trošku. Kamera, bio pod vedle kamery, let's go. Byl close, jo, počkej. Dobrý, běží za mnou, podnej kluk. No, on by měl stejně endurance, takže bych ho stejně to netrefil. Tak zničíme to. Jsem mohl kakšel na něj portnout. Ej, vedle, myslím, jsem to. Ne, zase ne. Je dobrý, že když portnete skrz paletu, tak vlastně tu paletu stejně zničí. Jakoby, že jste strašně těžký. Strašně těžký robot. Je skvělý, že teď vlastně nemusíte řešit, který hák si případně zničíte, protože ten hák se stejně za 90 vteřin znova resetne, že už to není jako, že máte do konce hry ho dead. Ahajo? Ahoj, jedeme. Každopádně mi dodělali další gen a já ho zase neměl nakoplej, takže jsem genetic limit, teda genetic mix, ten... Tamto druhý neměl úplně zprotnutý. Jak se jmenuje? Já se zasekla. Láčko pro ní. No nic, dám si biopod ještě k tomuhle genu. Tyvo, tady je úplně slepá ulička, no tak tam bych chtěl jako studiík fakt běhnout. A genetic limits mi se běhl, se tak, teď jsem po dobu jedné minuty undetectable a ještě rychle jak průjem. Co asi budou chtít healnout. Skoro vypadá, jsou taky undetectable, kluci. Jeden, ona je teď zpomalená. Dobrý. To bych bral. Ha. Very good vitr. Jeans secured. Kodetko, nejsi si tady zničím tohletu paletku. Ty jo, mám ale fešný nohy, viděli jste to? Krásně naolejovaný. Dobrou. GG, fanouši, zahrál jsi to na pána. No. Využil jsem sice jenom jednou, ale musíte uznat, že kvalitně. Vůbec nečekali, že jsem najednou se u nich objevil. Plus dva. Samý červený. Dokonce jsem málem strhnul počítadlo. Tak, co měli kucí?